Jo, mi chce ta baterka, to šáry natáčí. Chutí! Tak ho trochu pozbudíme, ne? Tak řvete. Vojta, Vojta, Vojta. Jo! 3, 2, 1, 1. Jo! Jedu! Pojď! Tohle je Vojta Vácha. Vácha! Jo! Vojta Vácha! On se tam nechtěl dát toho holomka, to jo. Tak pojď na kolávku, pojď. Jo! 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 Shit, cipami! Pojď! Přes lávku, protože... Vojto, pojďme! Jo, jo, jo! To tak on se ani nenamočil. Pojď, pojď! Jo, že bude suchý. Jo! Já chci toho skutera! Paráda! Dobře. Wow! Ale dobré. To s tou láskou!